Právě se díváte na poslední díl ze série filmových detailů. Vím, co si tak říkáte. Poslední díl byl přece rozdělen na dvě filmové části. Bohužel vám ale nejsem schopen nabídnout video na každou část zvlášť a v dnešním díle se budeme dívat na detaily z obou filmů. V ani jednom jsem se totiž nepřiblížil číslovce 10, pokud jsem nechtěl vybírat i ne tak zajímavé drobnosti, čímž by za mě utrpěla kvalita videa. Proto doufám, že se vám poslední díl filmových detailů bude líbit i tak. To je ta Austrálie, drahá. Vypadá nádherně. Austrálie. Zapomeňte. Když se Hermiona rozhodne k opravdu těžkému kroku a to, že vymaže paměť svým rodičům, můžeme je slyšet bavit se o Austrálii. Tohle je přímý odkaz na knihu, ve které Hermiona udělala totéž, jen tuto dojemnou filmovou scénu nemáme tak přesně popsanou. Naopak ale víme, že jim do hlavy dostala myšlenku, že se ve skutečnosti jmenují Wilkinsovi a jejich celoživotním snem bylo vystěhovat se z Británie do Austrálie, což taky poté udělali. Hermiona to tak zařídila proto, že by se je Voldemort mohl pokusit najít, mučit je a vyslýchat, protože o Harrym a celkově o světě čar a kouzel jim toho napovídala hodně. Navíc je zbavila jakýchkoliv vzpomínek na to, že by snad měli dceru a tak, kdyby Hermiona zemřela, i tak by žili dál spokojeně. A.C. Milá. Že se v Harry Potterovi znovu najde fotbalový detail, jsem po vlaječkách West Hamu u postele Deana Thomase opravdu nečekal. Ovšem, měl jsem štěstí a povšiml si dalšího takového detailu. Když Ron, Harry a Hermiona sedí v kavárně po útěku ze svatby, najednou se tam objeví dva smrtědi, se kterými svedou krátký, ale vítězný souboj. Při něm si můžeme povšimnout, že tato kavárna má nejspíše italského majitele. Tohle můžeme poznat nejen podle nápisů a názvu jídel. Nad policemi totiž můžeme vidět hned několik vlaječek s jedním z nejslavnějších tamních fotbalových klubů, AC Milan. Jízdní kolo. Když Harry, Ron a Hermiona prchali před smrtijedy, napadlo je jako úkryt využít Grimoldovo náměstí, byť i tam byla šance, že by se tam mohl dostat Snape. Nakonec se však stal dům rodiny Blackových jejich přechodným domovem, a díky tomu měl Harry poprvé možnost nahlédnout do Siriusova pokoje. V něm si tak můžeme povšimnout jízdního kola, které jinak kouzelníci asi nevyužívají. Jde o nepřímý odkaz na knihu, kde se dočteme, že Siriusův pokoj byl plný věcí, které měly naznačovat, jak moc se oproti zbytku protimudlovské rodiny liší. V knižní předloze jsou zmiňovány třeba nebelvírské barvy, časopisy o motorkách nebo plakáty s modelkami v bikinách. Když teď nad tím přemýšlím, nejsem si ani jistý, že se z filmu dozvíte, že motocykl, na kterém Hagrid Harryho přivezl i odvezl ze Zubí ulice, patřil právě Siriusovi. Jako váš nový ministr kouzel. Tři přeměnění. Vám slibuji, že obnovím bývalou slávu tohoto chrámu tolerance. Tato zajímavost je vlastně prolnuta několika scénami. Hlavní trojice využije k proniknutí na ministerstvo mnoholičný lektvar, pro který použije tři vlasy různých postav. Všimli jste si ale, že všechny můžeme vidět ještě předtím, než se to skutečně stane? Alberta Rancorna si můžeme povšimnout velmi jednoduše, stojí totiž společně s ministrem a Umbridgeovou při proslovu břichnáče. Věřím, že i Rega Kettermaula jste si mohli všimnout, i když jen nenápadně stojí v davu v další scéně. Mafalda Hopkirková je však už hezky ukryta a objeví si jen na vteřinku na stránkách novin. Nevím to jistě, ale podle mě je to odkaz na to, že v knize si Harry, Ron a Hermiona tyto lidi vytipovali, jelikož dlouhodobě pozorovali, jak a kdy chodí do práce a zrovna tito tři chodili pravidelně stejnou cestou a ve stejný čas. Náhrobek Potterových. Harry toužil navštívit Godrikův důl, místo, kde zemřeli jeho rodiče, vesnici, ve kterou velkou část života prožila rodina Brumbálových. Když indicie naznačovaly, že by se zde mohl u Batildy Bagshotové nacházet Nebelvíru v meč, i Hermiona došla k názoru, že by místo měli navštívit. Na hřbitově poté oba objevili náhrobek s jmény manželů Potterových. Čeho jste si ale nemuseli všimnout, je nápis na náhrobku, který se nachází pod daty úmrtí. Posledním nepřítelem, který bude zničen, je smrt. Možná, že tato věta zní daleko spíše jako něco, co by hlásal Voldemort, myšlenka je ale taková, že poté, co opustíme tento svět, nás čeká život posmrtný. Tenhle nápis je uveden i přímo v knize a daleko spíše by nám měl říkat, že to, že zemřeme, neznamená, že tento svět opouštíme navždy, a ne, že bychom se měli hnát za nesmrtelností. Penelopa Clearwaterová. Jak ti říkají? Penelopa Clearwaterová.
smíšený původ. Když jsou Harry, Ron a Hermiona polapeni labky v lese, pochopitelně se snaží jakkoliv z této situace dostat. Proto se rozhodli vydávat za někoho jiného. V tak ožehavém momentě prostě není snadné si něco jen tak vymyslet, a tak ani jméno, které Hermiona použila, není náhodné. Pokud sérii detailů sledujete pravidelně, tak víte, že Penelopa Clearwaterová je postava z druhého dílu, kde se odhalí, že je to Percyho přítelkyně. Navíc to byla právě ona, s kým Hermiona byla, když na ně zautočil bazilišek a obě je proměnil v kámen. O jejím dalším osudu, kromě toho, že měla chviličku vztah právě s bratrem Rona Weasleyho, nevíme vůbec nic. Bohužel její jméno a tahle ta kamufláž nakonec nestačila a hlavní trojice se objevila v sídle Malfoyových. Odražená kouzla. Vidíte, že teď máme opravdu velký skok a jsme už v druhé části Relikví smrti. V momentě, kdy Harry ve filmu vystoupí z řady a ukáže se řediteli Snapeovi, jako by tím vyvolal vzpouru. Na pomoc mu přišli členové řádu a jako první se po jeho bok přímo postavila Minerva McGonagallová. V souboji se Snapem si můžeme povšimnout zajímavý detail. Ředitel totiž vůbec neútočil, jen se bránil zaklínadlům ředitelky Nebelvírské koleje. Samozřejmě víme, na čí straně Snape doopravdy byl, a tak ve filmu tento moment využil. Jedno z kouzel totiž odrazil tak, aby zasáhlo dva smrtijedy stojící za ním, sourozence Kerouvovi, kteří byli novými profesory v Bradavicích. Alespoň trošku tak ulehčil obráncům Bradavic práci. Poraďte se s panem Felix Felixem. Pokud si vzpomínám, má obzvláštní zálibu v pyrotechnice. Já ho zničím. Když se ukázalo, že Harry Potter pronikl do Bradavic, na jeho stranu se postavila drtivá většina studentů, včetně celého učitelského sboru. Trochu zdráhavě k tomu přistupoval profesor Křiklan, který věděl, že nemohou vyvíjet koho zadržovat věčně. Přesto se o to ale museli pokusit, aby vyvolenému poskytli čas pro pátrání po Vitéalu. Protože je čekalo velké nebezpečí, zdá se, že se Horácio chtěl trochu pojistit. Ve scéně před začátkem bitvy můžeme vidět, že se něčeho napije. Buď si dal něco na povzbuzení, v podobě třeba ohnivé whisky, nebo to byl Felix Felicis, lektvar štěstí. Horácio byl schopný a velmi dobrý učitel lektvaru a také jejich tvůrce, a tak by byl určitě schopen takový lektvar namíchat a mít ho někdy ještě v zásobě, obzvlášť když ho studentům dával jako výhru v soutěži. Sám sice v minulosti říkal, že se ho v životě napil pouze dvakrát, no ale na druhou stranu, kdy jindy najít lepší třetí příležitost. Ty jsi zabil Brumbála Severusy. Šála Nebelvíru. Dokud si naživu, nemůže být bezová hůlka doopravdy moje. Ve scéně, která je tou poslední z života Severuse Snape'a, si můžeme všimnout drobnosti. Při rozhovoru s Lordem Voldemortem, který se domníval, že ho hůlka neposlouchá proto, že jím pravým pánem je Snape, který zabil Brumbála, je totiž vedle něj pověšena šála v barvách koleje Selvem ve znaku. Jak jistě víte, Severus byl ředitelem z Myozulu a taky do něj v minulosti chodil. Ale tady jde spíše o symbol Snapeovy odvahy. Jak se totiž později ukáže, právě on celou dobu dělal dvojitého agenta a velmi napomohl tomu, aby měl Harry šanci definitivně svět zbavit Lorda Voldemorta. Na Brumbálových slovech asi něco je. Možná, že škola přistupuje k zařazování příliš brzy. Tetování. Poslední detail v této sérii není žádná pecka, ale bohužel jsem si ničeho dalšího nevšimnul, tak budete muset vzít za vděk tetování. Toho si můžeme povšimnout na krku Luciuse Malfoye. Pochází pravděpodobně z Azkabanu, kam byl po fiasku na ministerstvu kouzel uvězněn společně s dalšími smrtijedy. Jde nejspíše o číslo, pod kterým je vězeň evidován. Série je u konce. Bylo to několik dlouhých týdnů, kdy jsem prohlížel Harry Potter filmy a snažil se v nich najít nějaké detaily. Musím říct, že daleko lépe se mi podobné video tvořilo ohledně prvních třech dílů, než u dalších pokračování, což jsem sám upřímně vůbec nečekal, že tak bude. Já i přesto doufám, že jste si dnešní díl užili. Pokud ano, budu moc rád, když ho ohodnotíte lajkem a dáte kanálu Cage Dragon odběr, ať už videa sledujete na YouTube nebo streamu.